Aha. Dej ten blbej gol. Šmarja ty tatko. Co se opomně, že mám málo životu. Zdravíčko, to je Pepes a vítá vás všechny u dalšího dílu Brawl Stars a tentokrát nám Brawl Stars dal dárek a to je skin na Ricka úplně zadarmo. Nice, doufám, že jste si to všichni vyzvedli, nebo si to vyzvednete, je to 6 dní, takže než vydám tohleto video, tak byste si to měli vyzvednout. Každopádně dneska teda budeme hrát Ricka a dneska bychom se chtěli podívat popravdě na takovou menší věc. Já nevím, jestli vám to blbne taky, ale já to nechápu poslední dobou, když vždycky dávám play a game, tak hraju z hůru nohama. Myslím, abych hrál jakoby ze spoda nahoru, abych viděl víc, tak jsem vlastně nahoře a útočím dolů. No každopádně se podívat, dáme Brawl Ball, první zápas je vždycky v pohodě. Když dáte exit a dáte to znovu, tak je to v pohodě, ale když dáte play again, tak by to mělo nastat. Každopádně uvidíme, jestli to nastane. OK, pojďme sem. Já jsem Ricka strašně dlouho nehnal. Umři! Co děláte? Ježiši. Já jsem nic netrefil. Oh, lol, on to nějak dál. OK. Good job, kámo, bod jedna. Jo, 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 jo. Možná to všichni. Jo, ten Ricko je dobrý. Já. Umři. Ježíš, aha, zase jsem se nabil toho rakety. Umři. Oh no, yes. Proč já chytám to? Oh, umřete všichni. Ježiši, tak, nezabij mě. Ne. Ty. Ne. Uf. Jen tak. Ne, blbý rakety. Umřeš. Co to je? Gol! Já jsem to ani nevěděl. Ale teď když dáte play again, tak bych měl hrát s jednou nohama. Schválně, jestli takhle je to nějaký bug asi. Vidíte to, já jsem měl pravdu, taky se vám to stává. Teď hraju s jednou nohama, jestli takhle máte všichni, to mám jenom já. Mě je zajímalo. Protože to se fakt nedá hrát, protože když hrajete jakoby ze zdola nahoru, tak vidíte víc, že jo? A když takhle hrajete z boku, tak víc nevidíte. A fakt se to takový nezvyk, hrozně špatně se to hraje. No běž dát gol, tam nikdo není. Co děláš, ptáku? Co děláte? Teď já jsem to tam tak krásně zabil, oni si mysleli, oni se tam zasekli. Jak dělá ten gol? Já jsem to ani neviděl. OK. Tak jo. Ale to fakt špatně z toho hraje, fakt hodně špatně lidi. Prostě já vůbec nevidím, že? To se nedá, prostě ono je to mnohem horší, protože já fakt nevidím dolů. Když útočíte ze zdola nahoru, tak je to úplně bez problémů, protože vidíte jakoby víc, že jo. Ale když útočíte takhle, tak nevidíte, protože to je oseknutý, zase vidíte, tak to bude jmenovat challenge z hůru nohama, nebo opačný směr, nebo úplně ne z hůru nohama, ale hrajete prostě opačně. A fakt se to nedá hrát. Fakt hodně těžko se dá. Ale jako nějak by to asi šlo, já nevím, jak ještě dělám. V 1D, ale takhle 2D. No, jako snažím se jít přitom. Dobře. Aha, ne. One down. Ještě co ty tam? Dělá. Já se nemůžu trefit, Máte auto atak, pořád auto a jim teda. Dej mi to, hoď mi to. Když hodí ten gol. No, jak jsme to dali, OK. No. Já to moc nevidím lidi. Já to fakt nevidím. Jsem mega rychlej. A dám gol sám.
vás. No tak nedám, já jsem trochu. To je z toho, že to je blbno. Ne. Ne, nechci tam go. Počkej, já to chytnu, easy. Co děláš? Útok! Takhle se nemám přesně rekordát. A easy go. No. To je drop. Mě tam skočil do mého goalu. A vidíte to, že to fakt snadný není. Je to fakt dost těžký hrát takhle. Dáme zase play again a zase budeme hrát opačně. Pojďme se. Předtím to bylo ještě takový náhodný, že nikdy jo, nikdy ne. A teď je to... Hele, vidíte to? Nikdy jo, nikdy ne. Teď jsem dal play again. A možná, že nikdo se mnou nechtěl hrát, nebo... Já jsem mnou hrát a teď hraju normálně, to nechápu. Ha, to se nečekali. Já vůbec nevím, co dělají ti dva. Utok! Ježi, já jsem musel mít trefit. Oni si to hodí pryč. Tyve, já jsem úplně levý. Děláš ze mě srandu. Můžu zbyl tak málo, že... No, ale dali jsme go. Yes. Ale schválně, když dám play game, tak co? Dám hrát znovu, tak co, budu hrát nahoře nebo dole? Hele, zase hraju dole! Myslím, předtím, když jsem to dával, tak jsem hrál fakt pořád jenom nahoře. Já! Utíkej, seš rychlej. Utíkej. Ježiši. No. Pojď. Aha. Dej ten blbej gól. Šmaja, ty dát gól. Já se opomněl, že mám málo životu. No to je jako to se... Pojď, nenech si dát gól. Zachránil jsem to. Ne, umírám. Co děláš, Huntre? No, hoď to na druhou stranu. Ještě to... No. Umři! No. A jsem nikoho trefil. Takže já jsem tak špatný s tím Rickem tady v té hře. Škoda. Tohle když jsem tak krásný. Běž dát ten gól. Ještě že tak. Jo. Co tam děláš? Ještě že ten popcorn zabil. Pojď to dáš. Ne, co děláš? Kam jsi to hodil, ty mám masy? Oh yes! Jsem vypočítal posledních pár vteřin k tomu, abych jenom hodil to, abych to hodil přesně, kdy to zmizí ta bedna. Dnes budeme mít to challenge, budeme hrát opačně. Nehraju už opačně, co se to stalo? Když to natáčím, tak to ne, ale když hraju sám, tak je to vždycky opačně, ale mám proof, teda to by mě naštvalo, kdyby se to neobjevilo, kdyby se to vůbec nestalo vůbec. Co to tady je? Okej, už jsem tady. Ale takhle jsem rád, že se to... Já ho nedokážu... Ty, já jsem tak špatný. No. Tak, díky, no, já jsem chtěl zrovna útnout a co se stane.
Já žiju, já už nežiju. Už to hoši nebudu. Blbej balón. Do mě očekávat, že někdo ty... Tak já, ty umřeš. Oh no. Aha. Tak nic. OK, je na čase. Je na čase, na kámo, vem to. Yes! Nicey. A teď už nám to nenajmete. Ani za mojí, co by se nás všechno musím zaujímat. To bys mě musel jít přes moji mrtvolu. Už to zhodí vlastně nějaké zastřelení. Je to tam, další výhra. To je divný. Já jsem si napojil, kde je. Možná, jestli to... Půjde. No, tady vidíte sami, ale řeknu vám to takhle. Ve vysokém ranku je to pěti na prd a nedá se s tím vůbec hrát. Třeba když hraju za Taru, Penny, obzvláště Penny, ty, kteří mířej a potřebujou zaměřování, aby se se trefili, abyste viděli víc. Potřebují prostě ten lepší view nebo lepší pohled na tu hru, tak to je skoro nemožný. Iriko je skoro nemožný a třeba snadnější v této modu, nebo když dáváte play again a hrajete takhle s tím bugem, tak je to Poco a podobně, nebo Shelly, ale tady to fakt ne. Dejte vědět, jestli se nám to stává taky za mě, doufám, že to opraví co nejdřív, nebo já nemyslíte schválně, nebo se to stává jenom mě, nebo já nevím, co se stalo, každopádně to příšerný. Hele, třeba poslední hra, když dáte, tak dáte play, replay a vidíte to, jste dole, ale já jsem byl nahoře celou dobu. Vidíte to? A když to takhle, to není, to jakoby vidíte víc do výšky nahoru než dolů, bych řekl. Že to je takhle nakloněný jakoby ta obrazovka na to hřiště. Ať máte, když je takhle nakloněný a hrajete takhle dolů, tak tam prostě nevidíte, no. Ale co, viděli jste, že se to dá hrát i tak, ale spíš na tom nižším renku bych řekl, na tom vyšším je to mnohem těžší. Každopádně, dejte vědět, jak se vám teď hraje poslední dobou z Brawl Stars a jestli se vám tady to taky stává. Hodně vám co nejvíce lajků, hlavně nezapomeňte odběr a zvoneček. No a já se s vámi loučím v příštím videu. Mějte se tím vidět, čus.